Ke mnie to je sikovník, ke mnie to je pašák. Ano, ten je sikovník. A dokola? Dokolačka, tak je sikulka. Dokola, tady ještě. Tak, dokola. Pašák, ano, sedni, tak je hezky sedni. To je pašák. Tak, to je sikovník. Pašák. A pojď ke mně, to je šikovný, čumí, sedmí, to je pošel pacinko, ano, pac, taky šikovný stěňátko. Lehni, ano, to je pošák, lehni, a vstáň, šikovná, pašák je šikovný. A ke mně, to je šikovná, ke mně hezky. Ke mně, to je pašák. Ke mně, ano, tak je šikovná. Tak je hodná. A sedni, to je pašák, sedni, ano. Tak je sedni hezky, šikovná. Tak a dokola, dokola, dokolečka, ano, dokola, no to bylo šikovný štěňátko, pašák, tak, sedni, tak je šikovná pacička, ano, pac, to je hodná, lení. Lehni hezky, tak je šikovný štěňátko, tak pašák a vstaň, ta je šikovná ta holčička, tak a sedni, to je hodná, tak sedni. No,